A teď se to bude hrát v každém člověku. A To je něco dokonalého. Ty víš, že tady tohle, co se odehrává, v tobě, se odehrá v každém člověku. A že každý podle toho bude jedna. Ahoj, dušána von Vonbíja Dneska tady mám hosta Vladimíra Bureše, investora. Ahoj. Vladimíre, prosím tě, řekni mi úplně na úvod, jak se to stane, že se člověk stane investorem? Jako, mě to připomíná takový ty uh, prezidentský volby, že některý lidi se ráno probudí a zjistí, že chtějí kandidovat na prezidenta. Jak je to s investováním a s tím, že jsi najednou investor? <laughs> <laughs> jak se to stane? Nevím, jak se to stalo. V průběhu let. Já si první předpoklad tomu byl, že jsem šel na vysokou školu, ekonomku. Tam jsem se nějak dozvěděl o obchodování na purze a pak jsem se nechal unášet úspěchama a neúspěchama a nějak tak mi to vedlo a původně, nebo z day tradingu jsem to začal skluzovat, prostě do toho dlouhodobějšího, co mi bylo pohodlnější a nějak tak spíš jako jsem hledal sobě, co co mě sedí, co je působí nejmenší napětí, co mě jako vyhovuje dělat. Až to prostě někdo došlo k investování. No. Bylo to nic jako, že bych si řekl, chci investovat, nebo prostě hledal jsem sobě, co mi bylo příjemný. Jasný, yes, protože samozřejmě jako, ty jsi mi říkal, že tam pro tebe byl nějaký uh, zásadní okamžik, to, že jsi k nějakým penězům přišel a mohl si začít ale to není samo o sobě, lidi občas přijdou k penězům a nenapadne, nenapadne je, jako, že budou investovat, takže jak to bylo? To... Tady bych potřeboval měl důležit věc, že když jsem těm penězům přišel, tak už jsem vymazal pár účtů. <laughs> <laughs> Což je podstatný a kdybych těm penězům přišel dřív, tak bych asi je vymazal, protože Pět, emoce. Takže, takže v podstatě šťastná náhoda, že si k tím přišel, až když jsi měl trochu investorský rozum. Ano, ano, A když jsem byl trošku ostřílený, když jsem zjistil, co všechno se může stát, prostě jak si tam mysl s náma hraje. A, a jak si s náma ta mysl hraje? Nebo co, s čím se musel nejvíc poprat, když říkáš, že mysl se si s náma hraje? No, mysl si s náma hraje neuvěřitelným způsobem tím vlastně, co si myslí co si myslí a na základě toho, co si myslí, e, prožíváme různé emoce, ať už naděj nebo strach, který pak jako způsobují na naše nějaké jednání. A na těch trhách je to většinou postavený tak, že prostě se vždycky dostaneme na tu špatnou stranu. Mhm. Že vlastně, když se na to pozor a nějakým způsobem jsme nevědomí, tak prostě nakoupíme na, na vrcholu, a pak se prodáme na, na, na dně, protože z nějakých důvodů jako vyhodnotíme, že to jsou ty správné chvíle. Ale to vyhodnotí by ta mysl, která si vlastně stává hraje a my se na to můžeme jako dívat jiným způsobem. A jak teda, uh, ty jsi teda našel asi jinou cestu, když teda pokud se dobře chápu, tak jsi uh, v tom investování uh, nějakým způsobem úspěšnej a na plusovej. Uh, co jste teda udělal pro to, aby si s tebou ta mysl nehrála a aby, aby si, aby si nakupoval v opravdu v ten správný okamžik a v opravdu v ten správný okamžik prodával? Tak vlastně celý to investování, který dělám jako hodně, je propojený jako s nějakou mojí meditační praxi. když se jako z, z, tím, kdo myslí, tím, kdo prožívá, tím, kdo má tě tělo. Vlastně nějakým bodem, když jim to jim říká říkat asi já, nebo zdroj pozornosti, který tady tohle všechno pozoruje. V mm -hmm. okamžiku, po kdy my jsme přítomní v tomhle podě, tak máme možnost vědět, jak tam mysl si hraje. A je to, že ten Bitcoin třeba stojí a tisíc, že jo? a prostě tam to ne není jako, že by to ne, ne, nebylo, ta touha to koupit. A pak, že ona tam je, protože tam člověk všude vnímá tu paniku, mm -hmm, ale zároveň udělá ten krok od toho dozadu. A teď vnímá to, jak já, Vladimír, panikařím. Mm Jdu -hmm, mm -hmm. vnímat to, že tady je Vladimír, který panikaří, nebo chce nakoupit. A když se na něj podíváš, tak říká, ano, ah, to by mě mm -hmm. Jo, to znamená, je to nějaký jako po odstoupení si sám od sebe? A, vlastně uděláš takový krok za, za sebe, aby se stal nějakým pozorovatelem vlastně všeho, to, co se v tobě odehrává. všechny myšlenek, pocitů, emocí. Vlastně ty prožíváš, uvědomuješ si, že, že to všechno máš, ale tím, že uděláš ten krok do zádu, tak vlastně se toho neúčastníš. A tím, že se toho neúčastníš, tak máš možnost s tím pracovat. Když v okamžiku, kdy se toho začneš účastnit, tak ono tě to pohltí a ty s tím nemůžeš pracovat. Jo, jo, rozumím. To je to FOMO a ty, tyhle ty věci, které s tím jsou a proč ty lidi v podstatě učitě, učitě. prodávají dole a nakupují. A pak jako vlastně ty ne žádný FOMO index, vystačí se podívat na sebe, vlastně co ta tvoje mysl prožívá, a pak víš, že to prožívají všichni lidi. <laughs> a já jsem, já, jsem, to tušil, že, že se, že se dostaneme Uh, možná pro někoho překvapivě uh, do téhleté do sféry, nebo do téhleté problematice. Uh, pokud tohleto, jak dobře doufám, chápu, je uh, základem úspěchu uh, toho obchodování, je to tak? Je to, to to podstatný? Já bych to nazval tak, že je to pro mě základem života. Uh -huh, uh -huh. To, že to přináší nějaký úspěch v obchodování jako nějaký bonus, v podstatě není to to podstatný, je to jako to podstatný, co to udělá s tím životem a vlastně jak se ti celý život odevře, jak máš možnost pak žít, že jako prožívat vztahy nebo prostě vlastně různý činnost, změnit všechno, co děláš, tak najednou děláš jinak, uvolněně, svobodně. Zároveň, když stojíš mít mít tu mysl, tak vlastně ona ti nemá ani ve vztahách, ničem, ani k tomu investování, vlastně, Dostáváš jako jiný základ, který můžeš fungovat. Nejležší. Dobře, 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 ano. Takže jo, tak to, je, to znamená, je to něco víc než jenom nástroj k vydělávání peněz. Ano, ten způsob ano. Ano. toho po odstoupení. Ano. V podstatě to vydělávání peněz je úplně jako nepodstatný nebo druhou řadě. To, to, to je pěkný externalit. Ano. A já jsem přesně myslel, že k tomu se jako dostaneme a takže se nemůžu nezeptat, pokud je to v podstatě ten klíč, řeknu třeba ke spokojenému životu, že to nemusí být jenom teda o tom investování, jak se do takového stavu člověk může dostat, jak v něm setrvávat se trvávat a nenechat se vykolejit a nenechat se zase zpátky jako vtáhnout sám do sebe a zůstat teda mít ten nadhled. Pro... No. <laughs> proto, proto spokojený žití. Tak já jsem začal s spováním s tím, že jsem chtěl rychle vydělat hodně peněz s málo úsilím. Zasný, tak každý. <laughs> ukázalo se to jako nejlepší způsob, jak mu peníze přijít. Uh -huh. To je jednoznačně nejlepší nastavení tady tohle. A vlastně dostat se na nějaký tady to místo nebo na tu pozici, v které se nacházím já, zabralo extrémně hodně úsilí. Mm -hmm. Je to něco, s čím vlastně člověk denně pracuje, to denní úsilí vlastně od té chvíle, co se zbudí do té doby, než jde spát. Má to jako za mě dvě stěžení, nebo dva stěžení body. Jeden je, že prostě si ráno a večer sednu do meditace, sklidní mysl, vnímám toho, kdo to všechno pozoruje, jsem prostě v té přítomnosti, dělám ten krok do zádu přímo zavřený ty oči vlastně podstoupím od toho A že mě ta vizuální stránka nějak neruší a můžu zatrvávat v sobě. A druhá stránka je, že pak přes den se snažím neustále mít rozdvojenou pozornost. Pořád si uvědomovat toho, mm -hmm. kdo si to uvědomuje, že část pozornosti te ty te teďko k tobě, a druhá část pozornosti jde na zdroj pozornosti, nebo na to já. Ona, že na sebe dohlížíš. Ano, Sebe si uvědomuje. Hmm, tak, tak. fakt. A vlastně ta pozornost je uh, rozdvojená a ti tím, že ta pozornost je rozdvojená, a to si co sobě uvědomuješ, ten statický základ, který je za tou myslí, emocemi a tělem. Uhum. Ty vlastně to je ta pevná půda pod nohama, který ty to může jako prožívat, že ti pak něco naštve. A ty ty si uvědomuješ, jako tady ten statický bod. A víš, že to naštvání probíhá někde v mysli ne nebo v těle. A najednou ty můžeš postoupit. víš, aha, tak mě to naštvalo. Hm? Ne, ne. A vlastně ty se toho ne neúčastní. To je že bys to potlačil. Nebo že bys byl v klidu a tam prostě dobrý, tak tak jsem naštvaný, tak mě to naštvalo. Uvědomuji si to, a když jako ty nejdeš do toho projevu a on si uvědomíš to naštvání, ho to za chvilku odezní. To jako samo se to rozpustí. A vlastně stejný je to, že jo prostě já vzkrachuji Luna, že jo, nebo prostě něco ty nohy na, na, zem, že jo, ty tu na sebe, že jo, a ty se díváš, jak tam vystoupá Nikadi, co ti tam, že jo, brálo za ty obrazy. A teď víš, že se to bude hrát v každém člověku. A to je něco dokonalého. Ty víš, že tady tohle, co se odehrává v tobě, se v každém člověku. A že každý podle toho bude jedna. To znamená, je to takový ten jako pro tebe fundament? <laughs> místo toho, místo je řeknu, uh, údajů o inflaci a... Jako, aby řekl, to, jaký... pravdu, tak za poslední let roku jsem si nepřečetl jedinou zprávu. No, mm -hmm. To, tak jako tady dělat nějakou reklamu, ale od XTB mi každý ráno, že jo, chodí nějaký to je prostě, ten prostě, dneska je to tak prostě tam si přečtu, že jo, ten nadpis v e-mailu. V podstatě to to, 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 je celý, co mi stačí, že jo, to chodí každý den, ano, chodí někde dvakrát jako, má týdně. Mm -hmm. máš jako něco, co se zhruba děje a je jediný co, prostě každý já si se sednu a podívá se prostě na ten graf. Jako, teď je ta situace taková, že se na to dívám častěji, když je to v nějaké jako neutrální zóně, tak se tašně na to prostě podívá každý pondělí, a podívá se dobrý, tady zlato, akce, prostě kryptoměny, je to takhle, něco to ve by dělá, dělá to prostě ve, ve všech lidech, že zkontroluješ prostě hlavně to, co to dělá v tobě, že a... Ještě když se dostaneme k, tý, k tomu investování nebo k těm ještě nějakým těm, těm faktorům, který, který třeba váš myslím, o, právě z těch trhů, tak se ještě zeptám, jak začít s meditací, když by někdo chtěl jako řeknu, když by někomu se zdála, ta tvoje cesta, jako, že by pro něj byla jako vhodná, že by to chtělo třeba zkusit? Ale to je dobrá otázka, a. Za mě tady v Čechách byl jeden jako úžasný člověk, nebo on tady víc, ale jeden fakt jako vyniká a jmenuje se Eduard Tomáš. Napsal spoustu knížek a má takovou třeba jednu útlou knížečku praxe nějakové filozofie. Mm -hmm. Je to prostě, každý může fakt vynastačit na x let, prostě ta knížka se k ní neustále vrací. A je tam prostě úplně... To má málo stránek, jo, že jste to ukazalo, kolik... Je, je to, má nejsto stránek, a je to fakt jako... To bych možná dal. Je to neuvěřitelný poklad, ale je to něco jako, když si člověk přečte o plavání, teprve v ten okamžik, když si přečte o tom plavání, dostal na začátek. Dokud si o plavání ne, nečetl, bylo, vlastně nebyl ani na začátku. Když si přečetl o plavání, je na začátku. Uh -huh. A jestli o ně přečteš, neznamená to, že umíš plavat. Já jsem potkal spoustu lidí. Ano, Eduard, to máš znám. Hotový. A je to odložen. Předčas je to v se odloženo, ale vlastně není tam žádný porozumění. Že je to něco jako uvést do, do, praxa. Je to prostě, když ty si přečteš o plavání, tak neznamená, že prostě skočíš do jezera a doplaveš na druhou stranu. Že? Když to uděláš, tak se jako to vlastně Takže prostě chce to chce to, to každodenní ústří, že jo. Je to něco vlastně na těch trhách, tak jo, že jo. Kdybych si teď teďko řekl, že jo, já nehraju míčové hry nebo tohle, budu se živit fotbale v první lize. Aha. Co cítíš to tam, že jo? Tam jako nějakých 35, že jo? A chtělo by to nějakou sebereflexi, nějaký trénink, že jo? Dobrý, tak možná třeba za to pět let tréninku můžu zkusit, že jo? Já nevím, třetí ligu. Chtěl se říct divizi možná. Ne, ne, nebo nic ne, takový, ale prostě popotřebuješ to trénovat. A jako když si o té meditaci přečteš, nebo že jo, o tom žít v přítomnosti, tak jako to podstatní je to dělat, opakovat, opakovat a opakovat. Jo. To znamená, to je o tom neustálém tréninku. Jo, trénink. ale trénink a uvědomování to se sebe se samý. Možná někteří z lidí, kteří koukají na tohle video, ne, ne, netušili, že, že to bude dneska o meditaci. Ale když teda řeknu, že používáš tenhle ten mindset, takový hezký český slovo, uh, pro to investování. Uh, zeptám se tě teda uh, teďka k tomu, uh, k tomu investování samotnému. Uh, kolik času tomu věnuješ, jestli na to máš nějaký, řeknu, bízdní řád, jestli třeba, jak jsi říkal, že zprávy že každý pondělí, že to teďka stačí, tak jestli máš nějaký, řeknu v tomhle i nějaký, nějakou pravidelnost nebo systematičnost a uh, prostě Jenom takhle, jako, jak, jak často nasáváš ty informace a jak často třeba děláš v obchody, protože ty jsi zmínil ten day trading, na to se ti pak ještě zeptám, to už evidentně neděláš. No? Mm -hmm. a do. A do. <laughs> Takže jak to máš nastavený jako takový ten běžný život a běh z hlediska investování? Tak vzhledem k tomu, že to je problém s tou meditační činností, tak jsem se snažil jako nějakou pozici, která mi bude nejvíc e, přirozená, nejméně jako energeticky náročná, abych v ní nemusel vyvíjet jako zbytečný úsilí, že? Protože musí vyvíjet někde dlouhodobě úsilí, tak v tom nemůže asi vydržet dlouho, Takže prostě najít si něco, v čem je jako dobře. A vlastně podle pár jako úplně neskutečně primitivních pravidel jsem si jako postavil nějaký jako nastavení, podle kterého obchodovat, a je to fakt jako neuvěřitelně jednoduchý. Hoště je to jako mít na to tu kapacitu to dodržovat, Ale zase jsme to bylo, Ten morál a ten odstup od... Ten je odstup, je, morál um, um, um. a tudy disciplínu a... toho času věnuju hodně málo. Mm -hmm. Je tam nějaká jako... Zvykl jsem si, že prostě ráno danů a jako podíval se na ty trhy, že jo, A Občas si člověk přište nějaký nový znalosti nebo něco, ale většinou je takový, že to prostě zváží, podívá se do jiného soudku a pak si řekne, to já to vlastně dělám dobře, já jsem vlastně spokojený. Nebo je, to, to, se jsem možná teď řekl době, ale že vlastně je nějak spokojený s tím, co má. Že, a že to jako funguje. Tady. Že, to funguje a spokojit se jako s tím, co to přináší. Nechtít za každou cenu z toho vymáčknout 100%. Hmm. Prostě, Vždycky tady je nějaká porce peněz, která bude nainvestována. Hmm. Jasně, vždycky můžu zainvestovat víc, vždycky můžu vydělat víc, ale spokojit se s tím, že tady jsou jako nějaký ty příležitosti. Ale přesně je tak, je Bitcoin na 15 tisící. A ty máš jako ty prostředky na to to koupit, že jo. Ať bude ti 60, že jo, Je to prostě kupovala spousta lidí, tak ty budeš ve 14,5, že jo. Hmm. Je to prostě mít tu trpělivost na to a třeba hodně přijde, že jsme se jako odpojili od té přírody, ještě jak lidi žijou ve městech. Prostě ty přírody to je krásně vidí, že máš prostě léto, podzim, zimu, že prostě příliv, odliv, úplně. Že Jsi tohle. říkal, že, to, že i ty trhy tak nějak jako dýchají? Ne, že přesně člověk dýchá a ten trh dělá to stejný, že jo. když se podíváš na ten graf toho Bitcoinu, co to udělalo, že když to šlo těch 70 tisíc, Prostě tam bylo krásný léto, no. Pak byl propad. A pak přišlo babí léto, no. A všichni čekali, že potom tom babím létu ne, ne, nebude zima, že jo, a bude tam vědá další prostě, já nevím, že jo, že se tady bude na jednu v no, ale tak prostě ta příroda nebo všechno v našem životě funguje v cyklech. A prostě ty trhy dělá to stejný. Prostě po každém nádechu musí přijít výdech, po každém výdechu prostě musí přijít nádech. Nikdy, nikdy ten nádech je menší, někdy větší, ale vždycky je tam ta fluktuace. Dobře, a, jak ty teda při tom investování dýcháš ve smyslu, teda teďka myslím, jak tvoje portfolio, jak, to máš rozložený, tak aby si, tam byl pořád v těch investicích v nějakém souladu a kopíroval, řekněme, prostě ty, ty cykly. Ale v podstatě je je? je pro mě důležitá diversifikace, je tam prostě něco, že, že mám 100% peněz free investovat, chtěl bych měl 25% v akcích, 25% v kovech, 25% v hotovosti, 25% v kryptoměnách. Hmm. Je to nějaká idylka, že jo, kterou by si chtěl mít, samozřejmě, že jo, všechno lítá, takže se prostě může stát, že prostě někdy v kovech bude 50%, někdy, že jo, v kryptoměnách je 10% a prostě ale to nějaký hranice, při kterých jako ještě dokupuju nebo prodávám, když se to dotkne nějakých stěžených bodů, mm -hmm. aby to toho v portfoliu jako nevyvažovalo na, na jednu stranu, že jo? Jasný. A vlastně zabývám se jako vyvažování toho portfolia, jako tím balancem, aby vlastně bylo vždycky kde brát, že třeba ty, ty kryptoměny ještě jako do, do, do dolů víc, než jsem čekal, jako rychleji, ano. Ale to nebyl problém, tak jsou drajkovi, že? A je se upravila nějaký vrátíkovi, najednou byla se volná a můžeš to tam zase, že jo. Jasně, a vybalat celá ten a vy... Ano, to, přesně, to, tak, to přesně tak, přesně A co si myslíš teda to o tom tradingu? Ty jsi říkal, že jsi s ním začínal. Uh, uh, co si myslíš o uh, trendovkách, supportech? Ale úplně jako ve zkratce, uh, já jsem chtěl dělat investování proto, nebo takhle. V životě si strašně cením volného času. Času, s kterým můžu nakládat jak chci. Co jsem viděl, že u day tradingu vlastně se stává zaměstnanec. A mě se to prostě nelíbilo, že najednou tady seš, máš jako volný ještě, na který můžeš dělat co chce. A když se k tomu připneš, že tam prostě sedíš tři hodiny denně. Hmm. Jaký to pak má stresuje se tím tam pořád něco. Kouká, mě třeba jako ani nebaví koukat do toho počítače. Já radši jdu prostě na zahradu a pokupám si záhonky, nebo si jdu projít do lesa, že jo. A prostě ten day trading, některý je jako vysoký náklady toho, co vlastně mě nebaví, nebo jako dělat nechci, že to investování chce dělat proto, že je tam nějaká možnost, jak zhodnotit peníze a teď, teď jsem v sobě objevil nějaký kvality, že tady prostě nějaká rozvinutá kvalita práce s myslí, od kterých dokážu podstoupit a že, že mi to dává nějakou výhodu. Teď tady na, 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 těch, na tom trhu je takováhle, tak ji využít. a tím vlastně, že ten život prožívám v nějakém jako klidu, bez ohledu jako na okolnosti, co se děje kolem mě tak vlastně to použí na ten trh, což ale třeba ty tři d tradingu nemáš tu možnost hmm. pracovat takhle s těma emocema, protože třeba jo, ta naděje při tom Bitcoinu, to prostě tam jde půl roku nahoru, že jo? To se jako nenestane ne na hodinovým grafu. Ty potřebuješ koukat na denní nebo týdenní graf, že jo? Na tom hodinovém jako, to je takový, jo, prostě u těch technických indikátorů, prostě si dá hrají s nastaveníma a takový prostě, Prvně to bylo morný Jako určitě day trading bude časově náročný, to o tom, o tom, asi není, není pochyb. A teď se zeptám na pár věcí, které zajímají mě jako člověka, který se zajímá o kryptoměny. Jak to máš vlastně s kryptoměnami, kdy jsi o to poprvé zavadil, a jestli máš nějaký pro to investování, jestli máš nějaký oblíbený kojiny? Tak oblíbený kojiny. Eh, co je v to 15, co taky oblíbený? <laughs> ale fakt jako ne nezajímám se, se, o to, jasně přečtu si, že jo, do každého kojinu, do kterého dávám, prostě nějaký ten white paper, mm -hmm. že prostě do Shiba Inu nedávám, do Doge nedávám, že jo. Ale prostě to, co je v to 15 nebo do 20, co, tak prostě toho se vlastně se nějak drží, to, co to vypadává, opouštím a prostě Drže se toho, co prostě má smysl, jasně. Zahlučíš pak v luně, nebo něco takového, ale tak jako... A zahlučil si. <laughs> tak jako, kdo to čekal, že? jo? Tak jako co tam měl nainvestovat. Jo, tak jako, jasně, prostě bylo to v top 15, že jo, ta luna tenkrát byla, nevím, nějaká top 5, takže jako... Tam bylo umístění nějaký procento, že jo. To ještě mám jako rozmístěný, že prostě, že jo, třeba Bitcoinu má 30%, feteru 15, že jo, pak v top 10 po 5, že jo, a v top 20 nějak po dvou, dvou a půl, nebo nevím, nevím, jak to přesně vychází, něco takový. To to váš pěkně vyladěný, to jsem ani nečekal, že až takhle, jako do tak, takovýhle detailů. Jo, tak přece v tom Bitcoinu vím, mám nějakou stabilitu, zase vlastně, ty altcoiny, že jo, poskytují ten růst, ale paradoxně, když se dívám do minulosti, vždycky se fejí na Bitcoinu, že jo, protože je takový nejčitelnější. Ano, pomalu k tomu taky dospívám, že, že nemám že... moc se špekulovat na těch no. spojny. No, jsem jako došel k tomu, že když budu mít půlku kapitálu jako v Ethereu a v Bitcoinu, teda půlku kryptoměrného kapitálu, Kapu. Těla, že je to úplně v pohodě a pak jako zbytek si nějak jako rozházet. Po odstoupení od toho krypta to zase zpátky tomu portfolio dokážeš říct, jestli to teda chceš říct. Jaký jsou třeba tvoje průměrné výnosy? Třeba? jen třeba v jedno nebo taky pětiletým horizontu, že samozřejmě ten rok speciálně, teď jsme se bavili o té kryptozimě, uh, tam asi uh, teďka ta výkonnost jako nebude za posledních x měsíců. Je to fajn měřit na, na roky, protože že jo, mě měsíce jako zbytečně no. stresují, nebo jako nemá to smysl, že jako, si tam dělám nějakou jako životní, nebo, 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 nebo se blbě ale prostě jako peníze, které dlouhodobě rostou, že prostě když zasadíš strom. No, tak neočekávám, že prostě za dva roky budeš sklízet, že prostě kila jablek, mm -hmm. prostě počká si těch deset let, že jo, ale že vnímám, že ta silná stránka, kterou mám, je by ta trpělivost a klid roztažená v čase. Mm -hmm. Bez ohledu jako na to, co se děje, jsou tam výkyvy a... Dobře, nedokážu říct třeba za pět let třeba? Ta výkonnost. Jak jsi, jak dobrý. <laughs> to jako, co se týče kryptomy, že jo, tak oni jsou mnohem štědřejší než ostatní ty aktiva, takže... Myslím spíš tvoje investování, tak jak ten model uh, popisuješ rozložený portfolia, tak s tímhle tím lečím, s tím stylem a s tím tím portfoliem, jestli aspoň zhruba do tak. Takže za nějaký jako poslední tři roky tam může být něco jako přes 100%, ale <laughs> Opra, tak to jsem nečekal, jo? No? Ale ty jde, o to, že tam je jako velká část jako hotovosti, ne? jde, o to, že tam hodně kovů, že tam prostě, že jo, jsme v těch kryptoměnách, že jo, <tým> je tam spousta jako věcí, které jako by ti toto stavujou, ale jako na úkor té stability, že jo, že prostě, jak to říct, se do toho nenatchnul, že jo, to předměnují léto, tak teď budu minus 90, že jo. Ale ten takhle tam žil i to mínusu to... a jsem žil prostě... Jasně, ale nezahučil prostě do toho, protože tam neměl, neměl, to, neměl tam všechno. Tak no. Je. Je, jasně, ne, nebavíme se tady o, tisícká, o procent. Malořeně, pak někde trefíš nějaký BNB, sol, že jo, jasně, udělá ti to stovky procent, že jo, ale pak někde trefíš, no, že jo, tam prostě zase něco na to proděláš a je to takový... Mm -hmm. Jako ne nemít ty očekávání, že prostě vlastně dá dám do toho 100 tisíc, jo, a budu bu mít miliony. Prostě vlastně to jsem měl za začátku a to je prostě vlastně nejrychlejší cesta, jak to prodělat, Prostě vlastně stabilně, s trpělivostí to budovat a jako dbát na tu stabilitu. Fakt, jako dbát na stabilitu. Vladimír, jsi mi taky říkal, uh, a jsi mi popsal ten tvůj, řekněme, nějaký systém toho tvýho Uh, investování uh, v podstatě uh, nazval to jako takovým zlatým grálem uh, investora. Uh, jak si k tomu dospěl a kde se o tom můžeme dozvědět víc, jestli nám to prozradíš? <laughs> no. <laughs> Na to se těžce odpovídá. No. Je to nějaká jako vnitřní zkušenost, jo, kterou jsem se snažil aplikovat do toho Vynějšího světa a kde se o tom dozvědět víc, no. Vlastně na, na to nemám asi úplně odpověď, protože to je něco jako, co se ve mě vyvíjí, pořád jako ne, neustále, třeba před rokem jsem to dělal jinak než teď, před dvěma roky jsem to dělal v jinak, před třema rokama úplně jinak. Ty prostě věci, co jsem dělal před třema rokama, a před dvěma už bych jako opravdu neudělal, neříkám, ne, ne opravdu neudělal, ale jako dělal bych je jinak. A je to vlastně jako takový živý organismus, který se pořád vědí a v podstatě si uvědomu to, že i když vlastně já bych to dal jako na papír a udělal z toho nějaký systém, tak vlastně bych to jako udělal mrtvou věc, že to jako žije díky tomu, že ty s tím pořád jako nějakým způsobem pracuješ, no, tak podle toho bych řík, že to není teda úplně jednoduchá cesta, to znamená zvládat emoce, odstoupit od toho, aby s sebou ty emoce nehybaly a k tomu ještě teda reflektovat všechno nějaký předešlý zkušenosti a vývoj trhu? Nebo čím se, je, tím, a no... čím se mění, ten, ten tvůj způsob? Co to ovlivňuje? Ty změny. No vytváření ty změny. Je prostě jak to říct, no, čím, čím víc já jdu jakoby do, do sebe a čím no, Pardon? se říct, jako se snažím vy, vy, vybrousit nějaký ten svůj charakter, nebo tu opravdovost. Ano. Tak prostě pak se sedí, v křesle, nebo jdeš jako na procházce v lese a najednou ti synkne do hlavy. Udělej to. A ty proboha. Já jsem to nikdy nevěděl, tady prostě 12 investů. investuju. Tak jako triviální věc mi úplně utekla, protože jsem to nikdy neudělal, prostě to hmm? Znamená je různé, čo, něco, něco, něco a řekne, že oni něco osvítí a si řekneš, no jo, tak jako to je úplně jako super. A začneš to, to jako aplikovat, podíváš se na, na, to, jako jak by to fungovalo a teď víš, aha, to je jako úplně skvělý, ale přitom to jsou jako strašně jednoduché věci, ale které já prostě za ty roky, co investuju, jsem nikdy neviděl, prostě já jsem viděl jako strašně moc složitých věcí a prostě trávit tu toho čas a studovat a tohle. Yeah. The... Oh, on má to ještě jednu nevýhodu. Ono on to nejde prodat tady to yeah. Co co říká, to je tady prostě něco co já můžu říct a ten člověk to prostě ujadí že přemýšlet a začne to stát aplikovat, ale s tím jako, že já to dám, ale prostě já to nemůžu jako vyvidělat. a možná to je proto, protože proč to nejde slyšet, že já to není, jak viděl. To, no, to, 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 jsi, to jsi mi připomněl takový vtip, co jsem měl připravený, že se mi na tvým způsobu líbí to, že ještě nemají žádný Patreon a nevydal si žádný PDF, který si nikdo může koupit jo. a naučit se investovat podle toho. <laughs> ale je, je to říct, no. Já bych ani tako to -ku, PDF, -ku, která nejde prodávat, spíš jako jestli něco bych napsal, když bych to prostě dělal za dozadu na internet, a se to někomu přinese peníze jo. a něco to... pošle naučit nebo něco takového, ale. Já mám to štěstí, že ty jsi mě to poslal. Vypadá to hrozně jednoduše a jak tuším, většina věcí, které vypadají, nebo podle vlastní zkušenosti většina věcí, která vypadá jednoduše, tak většinou vůbec jednoduchý úplně nejsou. Já bych ten... jako tam tomu dodal věc. Největší překážkou tady tohle je právě ta jednoduchost. To, jak je to jednoduchý, tak to je tu největší překážkou. A je to v podstatě překážkou Tý meditační praxe, o kterým mluvím, prostě to být tady a teď a uvědomovat si to. To je to něco tak neskutečně jako jednoduchýho a jako samozřejmě, že si říkáš, že bych se tím zabýval, je to je jasný, že? A to si mě taky trvalo několik let, než jsem na to dodošel a říkám si, aha, ten není vůbec jasný. Víš, že je úplně jinak, to je jako... No, je... je chce to zkoumání. Chce to vajíkat zkoumání a velkou sebe reflexi a nenebá se jako podívat ne na sebe, jak ty věci opravdu jsou. No. Takže tady bych asi náš rozhovor pro tuhle chvíli ukončil. Pro, pro ty z vás, který, které zajímá zkoumání sebe sama, tak se s Vladimírem uh, můžete potkat na kryptobajtu v Liberci 13. května, kde vám kromě určitě toho jednoduchého schématu nebo postupu, který vypadá opravdu hodně chýzy, hodně Může předat třeba i pár právě zkušeností z těch životních postojů, které jsou k tomu investování evidentně potřeba. Takže. A potom pozmoc rád za nej to prostě v jako člověk prostě hodně. A... Tak jo, mladíno, já ti děkuji za, za tvůj čas a uvidíme se určitě v květnu v Tak jo, taky děkuji. Tak jo. Niky a mějte se hezky. Ahoj.